Dobrý den, vítám vás v pořadu Supermáma. Tentokrát překvapivě já, byť se spolu známe spíš z časopisu Maminka. A vzhledem k tomu, že nás toho v té následující hodině čeká opravdu hodně, tak si pojďme říci, co to bude, a pak hned přejdeme k prvnímu tématu. Podíváme se na dvě velice zajímavé reportáže, budeme se bavit o očkování, které je v nadcházející sezóně skutečně velikou otázkou, budeme se bavit o školce, o mateřské školce pro neslyšící a dalších zajímavých tématech. A já bych rovnou přešla k tématu prvnímu. Vítám tady naše... Vítám tady naše hosty, speciální pedagožky Lucii Kostkovou a Evu Langerovou. Dobrý den. A hned si můžeme povídat. Vy jste z bilingvální mateřské školy. Co to znamená? Takže bilingvální mateřská škola, nebo tedy dvoujazyčná. V našem případě tedy využíváme český mluvený jazyk v kombinaci se znakovým jazykem. Takže záleží poté na každém dítěti, na našem individuálním přístupu, s jakými potřebami to dítě přichází, jakým způsobem je zvyklé komunikovat, a my vlastně na to navážeme a buď tedy využíváme více mluvenou řeč doplněnou znaky, a nebo naopak více znakujeme a doprovázíme především jako ty dominantní znaky mluvenou řečí. Chtěla jsem se zeptat, do vaší školky přijímáte děti částečně neslyšící nebo absolutně neslyšící s kochleárním implantátem, jak to je? Vlastně přijímáme děti jak neslyšící, tak nedoslýchavé, tak jak říkáte, tak i s kochleárními implantáty. Pouze se lišíme asi v rozmezí věkovém, jak přijímáme děti, protože to rozmezí už máme od 2 do 7 let. Chtěla jsem se zeptat další věc, která určitě bude maminky zajímat. Liší se pro vás očima pedagoga nějak dítě částečně neslyšící nebo neslyšící od toho v uvozovkách normálního Pepíčka, který zlobí, nebo zlobí i neslyšící děti úplně stejně jako děti z klasických mateřských školek? Já myslím, že to je pouze o té komunikaci, že ta komunikace vypadá jinak, ale jinak děti se chovají úplně vlastně standardně, zlobí úplně stejně. Takže jak vypadá den ve vaší mateřské škole? Tak my se s dětmi scházíme vlastně do 9 hodin a potom následuje dopolední program, který se skládá z rituálu, jako že si povíme, které děti přišly do školky, co nás ten den vlastně čeká, a pak takové ty úkony, které jsou běžné, jak v normálních nebo v běžných mateřských školkách, tedy cvičíme, máme nějaký hlavní program a ten se vlastně odvíjí od tematických celků nebo od toho tématu, které vlastně zrovna probíráme. Další věc, která mě zajímá, hodně státních i soukromých školek v současnosti nabízí různé mimoškolkové aktivity, takže děti můžou po takovém tom standardním programu se svými pedagogy vytvářet keramické věci, chodit na aerobik, cvičit, plavat, dokonce i vařit. Nabízí i tyhle mimoškolkové aktivity nebo nadstandardní mimoškolkové aktivity i váš ústav? Ano, nabízíme. Naše školka pravidelně vlastně má možnost docházet do keramické dílny, a nebo také vedeme kroužky vaření, kroužky sportovních aktivit. A A vlastně v letošním roce máme ještě kurz pro předškoláky, že k nám dochází pedagog, který připravuje děti na tu školní docházku. Další věc, právě vy jste mi teď nahrála vaší odpovědí. Máte k dispozici ve školce psychologa? Přeci jenom nemá cenu si nalhávat a dětičky z vaší školky, které se chtějí zařadit do normálního života, ten start mají maličko složitější než děti z normálních školek. Máte k dispozici lékaře, psychologa? Pomáhá jim někdo? Máme k dispozici psychologa, stejně tak i logopeda. Využíváme služeb videotrenéra, ale stejně tak i máme vlastně nasmlouvané foniatry, s kterými spolupracujeme.
Teď jsme se bavili o dětech, ale máte psychologa třeba i pro dospělé. Mockrát za svoji praxi, kdy se informuji o tom, jak fungují rodiny s malými dětmi, které mají nějaký handicap na počátku života, tak třeba tatínek přestane fungovat, zarazí ho to. Pomáháte i dospělým, když mají otázky, poradit jim a tak dále? Určitě pomáháme také dospělým, ale zároveň máme vlastně s námi sousedí hnedka další organizace, takže raná péče, která vlastně tyhle ty služby poskytuje přímo v rodinách těchto dětí, přímo i dospělým jejich rodičům. Má vaše bilingvální školka nějaká specifická a speciální pravidla? Musí třeba rodiče, kteří chtějí svého potomka zapsat k vám do školky, přijít s 150 papíry a potvrzení od lékaře? Vůbec ne. Funguje to tak, že většinou nás rodiče kontaktují buď telefonicky nebo přes e-mail a školka vlastně přijímá děti během celého školního roku. Takže rodiče nemusí čekat na zápisy na jaro, kdy je u většiny školek jsou vypsány termíny, ale mohou nás kontaktovat během celého roku. Stalo se vám někdy, že děti byly tak spokojené, asi se to určitě stalo, ale zážitek, že by dítě nechtělo ze školky odejít a říkalo, maminko, já si tady ještě budu hrát, ještě si dohraju. Těší vás to jako pedagožky? Tak těší nás to určitě moc, je to taková odměna a taková další motivace do další práce. A spíš se to stává až ve chvíli, kdy to dítě opouští vlastně školku, že už přestupuje potom dál do základní školy, tak se pak doslýcháme od rodičů, nebo když nás přijdou navštívit, jak se mu po nás třeba stýskalo a tak je to moc pěkný zase to poslouchat. Zase teď, když vás poslouchám, napadá mě další otázka. Když je dítěti, které chodí k vám do školky těch daných 7 let a mělo by přejít do školy, pokračovat v tom vzdělávacím procesu, do jakých škol vaši studenti, budeme jim říkat malí studenti, kam odcházejí? Odcházejí do školy klasické základní s asistentem po boku nebo chodí do speciálních základních škol? Jak to je? Je to individuální, ale prozatím ve většině případů se nám stává, že děti jsou integrovány jak do běžných mateřských škol, tak i do základních škol. S tím, že to je taky, jakoby, řekla, jedna ze zvláštností naší školky, že my se snažíme podpořit děti i rodiče tím, že nabízíme těm školám spolupráci ještě v tom věku nebo v tom období, kdy děti chodí vlastně k nám. Teď mi řekněte, teď trošinku odbočíme, ale já se celou dobu jedním okem dívám na toho medvěda, kterého máte u nohou, k čemu slouží a určitě je asi společníkem u vás ve školce. Můžete nám ukázat, jak s ním pracujete? Tak tohle je náš medvěd, který se jmenuje medvěd Čumáček a je uspůsobený k tomu, aby pedagog nebo i dítě mohlo takto do něj vložit ruce. A ta komunikace je vlastně přes toho medvídka a máme vlastně dobré zkušenosti s tím, že ty děti na to velmi pěkně reagují. Takže vlastně si s nima povídáme, plus znakujeme a vlastně si s nima povídá ten medvídek Čumáček. A mají to moc rádi, takže to využíváme. Zeptám se, chtějí ho i domů? Tak to se nám zatím nestalo, ale bude to asi tím, že vlastně mají k němu neustále přístup a mohou si s ním kdykoliv vlastně hrát ve školce. Takže. Ještě jedna poslední otázka, která možná trápí maminky ve školkách státních, soukromých, speciálních a tak dále. Když dítě ráno poplakává, do školky se mu nechce. Jednou větou rychlý trik, jak tomu zamezit? Tak jednou větou to. Často nám pomáhá deníček, který si nosí do školky, v kterém jsou zaznamenány jeho zážitky s rodinou i s námi ve školce. Takže otevřeme deníček, podíváme se na fotky rodičů, zážitky a hned si myslím, že ty děti lépe komunikují, usmívají se a jsou spokojenější. Dobře, já bych vám chtěla poděkovat za návštěvu. Myslím si, že se uvidíme i příště, protože to téma je nesmírně zajímavé. A jsem ráda, že jste měli čas na to, abyste dorazili. A teď už běžte za dětmi. Dobře, děkujem. Tak a mým dalším milým hostem je Martina Bartl, výkonná ředitelka portálu kamsdětmi.com. Já vás vítám. Dobrý den. A než jsme začali
na kameru, tak jsem se vás ptala, jak zabavit celou rodinu, různé věkové kategorie. Poradíte i našim divačkám? Pokusím se. Já zkusím přejít rovnou tedy k víkendovým tipům, respektive k tomu, co dělat nejen ve všichni den o víkendu. Začnu tím, že v pražské Stromovce se tuto sobotu koná velký koloběžkový závod, což si myslím, že je právě akce, která by mohla zabavit jak malé děti, tak i větší odrostlejší a i rodiče si určitě rádi koloběžku vyzkouší. Musí mít vlastní, mám dotaz. Musí mít vlastní koloběžku s tím, že ten závod je pod taktovkou maskotů Čtyřlístku a ti nejúspěšnější závodníci budou maskoty přímo odměněni. Takže myslím, že Stromovka je místo, kde si doopravdy přijde tuto sobotu na své každý v rámci rodiny. Dalším typem na akci je potom Loutkové divadlo na Praze 4 Novodvorská Zvoneček, kde pro děti je připravena pohádka na motivy prince Bajaji. Takže tam je to spíše o dětech ve věku 4 až 6 let. Takže divadlo je ideální, kdyby poprchávalo koloběžka pro hezké počasí. Tak, přesně tak. A pokud by se rodiče chtěli dostat za hranice Prahy, tak tam mám tip do Kutné Hory, kde se otvírá v sobotu již 9. ročník turistické sezóny. A v rámci toho je tam připraven koncert, promítání a spousta dalších aktivit pro děti. Já se zeptám, abyste měla aktuální informace na portálu, kde je scháníte, od koho je dostáváte a především, jak je prověřujete. Nemůže se stát, že si maminka najde informaci, že bude skvělé loutkové divadlo někde na místě XY, dojede tam a zjistí třeba, že se nic nekoná, že jenom PR agentura byla příliš horlivá? Nemělo by se to stát. Co se týče zadávání těch typů, tak my máme regionální maminky, které nám s tipy pomáhají. Oni tam vlastně oni je aktivně vyhledávají, zadávají a měly by být zárukou toho, že ta akce bude vlastně v daném městě opravdu kvalitní a hlavně se bude konat. A druhým potom naším zdrojem jsou sami pořadatelé, kteří si akce zadávají sami po přihlášení na web. To znamená, že vaší databázi může doplňovat prakticky každý, kdo se přihlásí k vám na web a potom doplňuje, i kdyby šlo o nějakou mini lokální akcičku, dejme tomu u nás na rinku, budeme prodávat jablka a děti to bude bavit. Jsou to takové ty aktivity, které malé děti baví, protože jsou tradiční, nemá cenu. Je to přesně tak s tím, že samozřejmě ty akce zadávané externě, to znamená zvenku, zvenčí, tak procházejí naší kontrolou. Není to tak, že by každý si tam mohl naťukat, napsat cokoliv chce. My to vlastně zrevidujeme, ať už v rámci vlastně toho, zda ta akce tam doopravdy je, či není, a tak už stylisticky. Máte nějakou zpětnou vazbu potom od maminek, které vám třeba píší, včera jsme dali na váš tip, vyrazili jsme tam a tam, bylo to naprosto úžasný? Tyto reakce máme jednak na našich sociálních sítích, primárně je to Facebook a dále jsou to samotné recenze k těm tipům na webu, kam vlastně můžou maminky, tatínkové, vlastně kdokoliv psát o tom, zda se jim akce líbila, nelíbila, a jaká mají vlastně doporučení pro příští návštěvu. A vaše zkušenost, co baví malé děti, dejme tomu ta věková kategorie 1 až 3 roky, co je pro ně nejoblíbenější činností? Nejoblíbenější činností je cokoliv neorganizovaného. To znamená cokoliv, kde můžou samovolně řádit a vlastně dělat co sami chtějí. Takže taková ta svoboda je pro ně příjemná. Potom předškoláci 3 až 6 let. 3 až 6 let, tak tam je potřeba je trošičku už více zaměstnat, aby se nenudili. A ať už to jsou aktivity vlastně sportovního rázu, zmíněná koloběžka, nebo jakékoliv vlastně běžecké závody. A potom aktivity, kde rádi něco nalézají a objevují, to znamená různé stavebnice, hlavolamy. A školáci? Potom vezmeme těch 6 až nahoru.
6 až nahoru, tak tam už je to s nimi trošku složitější. Ti většinou, pokud mají mladší sourozence, tak jsou vlastně tak navštěvují kombinované akce, kde by se měly zabavit jak tím malí, tak ti velcí, ale povětšinou je to kino, divadlo. Dříve bylo takovým trendem, že se jezdilo na chalupy. Uh-huh. V pátek se rodina zbalila, odjela na chalupu. Myslíte si, že ten trend pokračuje, nebo že vaše typy jsou hojně využívány? Tam samozřejmě záleží na tom, zdali ta rodina chalupu má, či nemá. Pakliže chalupu mají, tak určitě hodně rádi navštěhují, ale neznamená to, že by nechodili k nám na web a nehledali nějakou inspiraci vlastně z regionu nebo z kraje, ve kterém tu chalupu mají. Jinak obecně si myslím, že lidé jsou trošičku lenivější na to sami něco vymýšlet. To znamená, vidíme, že ta návštěvnost stránek je opravdu velká. Zeptám se, dají se přes vaše stránky nějakým způsobem třeba zamluvit lístky do divadla? V tuto chvíli ne. My o tom uvažujeme, že bychom nějaký takovýto systém udělali, ale primárně je to vlastně o tom, že přinášíme tipy. Další věc, můžete nějak zpětně zjistit, jestli jsou aktivnější maminky nebo tatínkové, vyráží víc za dobrodružstvím maminky s celou rodinou? Mm-hmm. Ono se to tak nějak očekává, nebo už se zapojují i tatínci? Tak tam záleží, jaký den v týdnu uvažujeme přes ty všední dny, pondělí až pátek, tak jsou to povětšinou maminky, ale o víkendu zaznamenáváme vlastně co do návštěvnosti, tak větší aktivitu tatínků, kteří dostanou dítko na hlídání a vlastně teď rychle co s ním. Další věc, která je přede mnou, mám 3 děti a potřebuji je umístit do letních táborů. Uh-huh. Nabízíte i letní tábory? Nabízíme i typy na letní tábory. Uh-huh. Tyto typy se vlastně v současné době plní a v rámci toho poskytujeme i věci typu recenze na letní tábory, příměstské tábory a i soutěžíme o nějaké takové věci. Co vás na vaší práci nejvíc baví? Zpětná vazba od maminek? Nebo? Asi to, že ta práce je každý den jiná. Je to vlastně hodně různorodé. Potkávám nové lidi, zajímavé lidi a tu práci mohu dělat vlastně se svojí 2letou dcerkou. Takže to je pro mě také klíčové. Takže vy s ní vlastně testujete typy, které potom máte na stránkách, které nabízíte. Dobře, já bych vám chtěla poděkovat za návštěvu. Budu se těšit, že na vašich stránkách kamsdetmi.com najdu spoustu zajímavých informací, zabavím jak nejstarší, tak nejmladší dceru a určitě se brzy uvidíme zase, buď na nějaké akci, nebo tady ve studiu. Mějte se hezky a děkuju. Děkuju. 16. dubna proběhla ve spolupráci s časopisem Maminka speciální akce, kdy časopis se propojil s modní značkou Lindex a maminky, které se včas zaregistrovaly, mohly získat zajímavou slevu 30% na produkty právě této značky. Podívejte se na reportáž, jak to celé probíhalo a máme pro vás důkaz, že v určitých okamžicích může nakupování bavit i děti. Dubnové číslo Maminky přineslo svým čtenářkám velikonoční pomlásku. V prodejně Lindex Kids v obchodním centru Smíchov mohly maminky i s dětmi strávit odpoledne a se slevou 30% vybrat jarní model pro holky parádnice i kluky sportovce. Dnešní den probíhá tak, že od 10 do 3 hodin si můžou maminky zajistit letní výbavu, všechny věci, které potřebují pro svoje dítě v obchodech Lindex, v obchodě Lindex s 30% slevou. Je to akce, kdy maminka, když se včas zaregistrovala a přinesla dubnové vydání časopisu Maminka s tím, že měla nějaký ten povolený zaregistrovaný vstup, tak při vstupu dostala dáreček, pak teda nakoupí s 30% slevou a pokud nakoupí nad částku 1000 korun, tak ještě dáreček dostala. Já si myslím, že každá maminka uzná, že 30% sleva při nákupu pro děti, kdy na dětech oblečení jenom hoří, je nesmírně výhodná a vyplatí se
hrát o tu možnost vstoupit do obchodu. Nabídku ji užila i Hanka Kynichová, která před Velikonocemi chtěla udělat radost svým dvojčatům. Já mám vlastně každou holku jinou, takže i při tom nakupování musím na jejich specifičnost dbát. Takže tohle to je co? Koně. A kdo je dostane? Moje Sofinka, protože ta je na koně úplně ulítlá, takže jestli s tímhletím přijdu domů, jakože přijdu domů, tak budu mít veliký úspěch a možná dostanu i pusu. Ale teda, co je u holek rozdíl, to už jsem říkala, že Sáša je spíš takový jako kluk, takže ty Sašenka moje dostane, je to naše velikost. Naše Sáša dostane džíny, protože ta sukínky, nevím, to má asi po mamince, ta je asi nikdy nosit nebude, takže ani já dneska po sukínách moc koukat nebudu, ale obě dvě docela rády nosí barvy oproti mamince, takže co říkáte na tyhle ty oranžové svetřičky? Já myslím, že se to ke všemu naladí. Pro tak malé dámy se vybírá ještě snadno. Za to vyhovět nárokům a požadavkům starších slečen bývá někdy nadlidský úkol. Já se musím pochlubit tím, že se mi povedlo najít tričko pro moji pubertální dceru, dceru na prahu puberty, která miluje všechno, co je buď černé, nebo je na tom letka. Takže si myslím, že z letního trička bude úplně nadšená pro tu mladší, která je taková ta šestiletá princezna. Tak jsem našla krásný kytičkový kalhoty, ve kterých bude ve škole za frajerku, protože určitě nikdo mít nebude. A pak se půjdu podívat do kolekce pro batolata, abych oblíkla taky Viktorku. A měla jsem vyřešený léto, jak konec školního roku, tak prázdniny, protože holky mi ze všeho hrozně rychle rostou. A já jsem ráda, že jim tady pořídím šatník vlastně do konce prázdnin. Už pro ty nejmenší najdeme v Lindexu modely, které by s úspěchem mohly nosit jejich maminky. Pojďte se podívat, co pro své batole Klára vybrala. Teď jdu ještě něco vybrat Viktorce, tady v těch malých velikostech, batolecích. Ale ona je taková nevyhraněná, ona bude řvát stejně, že chce všechno. Ale počkej, to jsme malých, jak ty máš velkou? No, jsou jí 3 roky, to je 104. Jasně. To je ono, na prázdniny, k moři. To se líbilo i mně. A mám to. No, a mám to. Nejstannější to měla s výběrem moderátorka Kristýna Kloubková. Já mám 2letou holčičku Jasmínku, která se začíná pěkně vybarovat, holčička, protože je taková strašně živá, je strašně taneční. A teď má takovýto období, kdy leze do vejšek a najednou jí objevím na kuchyňský lince a jsem v šoku, že to dítě jako přemýšlí a přes židličku vyleze nahoru a jde kamkoliv. A protože jsem si říkala, že ona chodí hodně v růžovejch, protože máme spoustu poděděných věcí, tak jsem si řekla, že s ní udělám trošku dámu. Takže máme tepláky, legíny na léto, na spaní máme pyžámko, to je strašně důležitý. Pak máme takový cool kalhoty, aby byl tatínek nadšený, protože tatínek je takovej námořník a má rád kapsovitý věci, tak má kapsáče, letní krásný kalhoty a ještě tu máme jedno pyžámko na spaní. Maminky si akci pochvalovaly a jak jste mohli vidět, nakupovali v Lindexu opravdu ve velkém. Vyplatilo se to. Podívejte, kolik si toho nesu domů, ale je to výjimka. Nakupuju pro děti míň, ale za to bych chtěla vybírat kvalitnější věci, protože samozřejmě deal vydrží a co se budeme povídat, my jsme většině v terénu, takže já potřebuji mít věci, kterým se říká držáky. Já si myslím, že je to severská kvalitní móda, která se vyplatí dětem jí pořídit, navíc sleduje poslední trendy, jsou tam zajímavé vychytávky. Takovýhle akce jsem z nich úplně nadšená, protože to každá máma ocení. Je super, že máme kamarádky, které pomůžou, ale když takhle máma může jít nakoupit a ještě má k tomu buď slevu nebo dostane dárek, tak jí to prostě jako potěší, takže doufám, že se takové akce budou opakovat a že se to hodně nás, maminek, doví, aby jsme na ně mohli chodit. Jak vidíte sami, čtenářky maminky letos Beránek opravdu nepokakal. Tak a já bych chtěla ve studiu přivítat paní doktorku Hanu Cabrnochovou, se kterou si budeme povídat o nepovinném očkování. Dobrý den, paní doktorko. Chtěla jsem se zeptat, maminky často říkají, že jejich dítě je očkované proti klíštěti, ale pojďme uvést na pravou míru, proti čemu tedy vlastně očkované je. Tak my se s tím setkáváme velice často a poměrně často také musíme vysvětlit, že to není očkování proti klíštěti jako takovému, že samozřejmě to nezabrání, že dítě chytí klíště a na druhou stranu je to velmi prospěšné očkování, které chrání proti jedné konkrétní nemoci, takzvané klíšťové meningoencefalitidě, což je virové onemocnění přenášené klíšťaty a toto onemocnění není jinak léčitelné, než v podstatě pakliže k tomu už dojde.
projde, tak se víceméně musí čekat na to, jak to dopadne v uvozovkách, protože většinou to samozřejmě končí hospitalizací. Naštěstí u malých dětí ten průběh nebývá tak vážný jako u dospělých a proto toto nepovinné očkování jako prakticky jediné musíme celý život přeočkovávat, protože s věkem to riziko stoupá. V naší věkové kategorii je to řádově každých 5 let, kdy probíhá přeočkování. To základní schéma je 2 dávky zhruba po měsíci a do roka za těch 6 až 12 měsíců se dává 3. Poprvé přeočkováme za 3 roky a potom dalších každých 5 let, jak už jsem říkala. Malé děti, úplně ty nejmenší, řádově do těch 4-5 let, tamto onemocnění je velice vzácné. Na druhou stranu řádově kolem toho 4., 5. roku obvykle už můžeme zahájit to očkování. Ono samozřejmě to lze již udíž od 1. roku věku života, ale jak už jsem říkala, tamto riziko je naprosto minimální, ať už riziko nákazy, tak riziko nějakého závažného průběhu, a tím, že vlastně přeočkováváme celý život, takže individuálně potom v tom pozdějším období zahajujeme očkování, ale lze to samozřejmě kdykoliv později. Také není úplně správné, že se očkovat musí pouze v zimě, lze očkovat i nyní, ale na druhou stranu, protože to riziko, že dítě chytí klíště, už je nyní poměrně vysoké, tak jsme nuceni zkracovat intervaly mezi 1. a 2. dávkou a je-li to možné a zahajujeme-li v zimě, tak je to samozřejmě jednodušší pro nás, pro lékaře i pro, řekněme, kvalitu toho podaného schématu, tak v tom mimosezónním období je to příjemnější. Teď mi řekněte, právě některá maminka si až teď uvědomila, že by chtěla své dítě přeočkovat, naočkovat, a přišli domů teda po první vakcíně, její syn nebo dcera pobíhali celý den po zahradě, večer si všimla, že na kůži má 1 nebo 2 klíšťata. Hrozí nějaké zvýšené riziko? Tak samozřejmě to je jedno z těch rizik, na které upozorňujeme, a proto je dobré zahájit to očkování v těch zimních měsících. Ono přímo jako vážné riziko to není z hlediska závažnosti průběhu toho onemocnění, pakliže by shodou okolností k němu došlo. Na druhou stranu je potřeba si ale uvědomit, že to očkování provádíme proto, aby jsme dítě ochránili před nemocí, a je-li to pouze po první dávce, tak to dítě chráněno dostatečně není. A z hlediska rozhodování, kdy potom podat tu 2. dávku, je případně i důležité potom počkat, než proběhne nějaká inkubační lhůta možného onemocnění, protože samozřejmě chceme, aby i ta 2. dávka navodila dostatečnou ochranu, a v době, kdy probíhá případně onemocnění, tak tu ochranu ta dávka nenavodí. To očkování něco stojí, a pakliže už do toho investujeme, tak je to samozřejmě vhodnější dělat v době, kdy eliminujeme toto riziko. Právě proto také v těchto letních měsících jsme nuceni zkracovat ten interval, aby jsme co nejdříve navodili ochranu, a poučujeme pacienty, že je vhodné, aby během toho očkování, než vlastně dostane dítě tu 2. dávku, si dali pozor, aby k tomu nedošlo. Vy mi určitě jako lékařka poradíte. Četla jsem a slyšela od maminek spoustu babských rad takové to, když už dítě klíště má, jestli ho polévat olejem, točit ve směru hodinových ručiček, vytáhnout prudce pinzetou a tak, anebo vzít dítě a běžet na pohotovost, kde mi klíště odstraní odborně. Co vy na to jako lékařka? Tak hlavně bych chtěla říct, že to riziko nákazy, o které hovořím, mluvíme stále o té klíšťové encefalitidě, a můžeme hovořit i o další nemoci, lymské borelioze, to riziko velice závisí na tom, jak dlouho to klíště je přisáté. To znamená, pakliže již vůbec mohu mít podezření, že dítě klíště má, tak aby rodiče každý večer to dítě prohlédli. Jestliže jsou někde na chatě, na chalupě, kde se klíšťata vyskytují, dítě pobíhá ve vysoké trávě, slyšeli, že tam klíšťata jsou, každý večer dobře dítě prohlídnout a zkontrolovat, jestli náhodou skutečně tam klíště není někde přisáté. Pakliže ho odstraňuji, doporučuje se žádné takovéto polévání čímkoliv a dusení a podobně. Důležité je zvolit takový ten vyklavý pohyb a vlastně jakoby vyvyklat buď to tou speciální pinzetkou. Akutně lze použít i třeba taková pomůcka pro rodiče, vatová tyčinka na čištění uší,
stačí v mýdlové vodě nebo namydlit, navlhčit a de facto tím docílíme jemným tlakem vyklavého pohybu a případně ta pinzetka na klíšťata. Důležité je totiž, aby to klíště jsme nechytli v oblasti toho zadečku, kde by mohlo dojít právě při tom zmačknutí k tomu, že se dostanou vlastně do krve některé tyto patogeny, ale vlastně opatrně vlastně až u té hlavičky zachycením a vyvyklaným pohybem vlastně dostaneme klíště ven. Následně potom vydezinfikovat, jestliže se rodičům zdá, že tam něco malinko zbylo, ukazuje se, že už to není na závadu, že obvykle nějakou dezinfekcí, případně pomazáním nějakou mastí, kterou mývají obvykle maminky doma, dezinfekční nebo i antibiotickou, dojde následně k tomu, že se ta rána vyhojí. Prakticky po každém klíštěti je vždycky mírné zarudnutí, co je důležité sledovat jednak ten zdravotní stav, kdyby došlo k onemocnění klíšťovou encefalitidou, je to virové onemocnění s inkubační lhutou 3 až 30 dní, kdy tam dochází k takovému dvoufázovému průběhu podobnému virovému onemocnění, teplotě, bolesti hlavy a tak dále. Ten druhý problém, limská borelioza, se objeví s nějakým delším odstupem od té doby, kdy tam klíště bylo, se objeví lokální zarudnutí s takovým centrálním výbledem, tak to vždy je varovná známka, kdy je potřeba kontaktovat lékaře, který rozhodne o případném nasazení antibiotik, protože to druhé onemocnění je léčitelné. Ještě než přejdeme k dalšímu tématu, tak mám takový dotaz. Jedna maminka mi psala, že její miminko nebo batole mělo klíště. Šli ke své dětské paní doktorce ukázat, kde bylo, jak ho vyndali a tak dále. A ta jim rovnou preventivně napsala antibiotika. Souhlasíte s tímhle postupem? Já s tím nemůžu souhlasit, protože na druhou stranu ale ten případ neznám. Mohlo skutečně tam být určité podezření. Ono vždycky, když se to následně vypravuje, tak to malinko vypadá jinak, než to skutečně bylo. Pakliže paní doktorka měla podezření, že tam došlo k tomu příznaku toho lokálního zarudnutí, tak by to bylo správné. To určitě, protože on je velmi specifický a když tam to podezření je, tak je vhodné antibiotika nasadit. Na druhou stranu nemůžeme podávat antibiotika při jakémkoliv odstranění klíštěte. Tak a já vám teď skočím do řeči. Potřebuju se s vámi bavit ještě chvíli o meningokokovi. Máme na to chvilku, tak rychle řekněte mi, kdo to je, jak nás ohrožuje a co dělat, aby naše děti neohrožovalo. Tak určitě dobře toto téma zvolené, protože my jsme velmi rádi, že na náš trh se dostala teď očkovací látka proti meningokoku typu B. Já jenom krátce chci říct, že meningokok je bakterie, proti které bylo očkování zatím jenom proti některým typům a právě ten meningokok B na našem území dělá prakticky skoro 80% onemocnění. To znamená, ačkoliv jsme očkovali proti této bakterii, tak jsme relativně byli bezbraní, když jsme neměli očkovací látku proti tomu typu, který je nejfrekventnější. Meningokok je poslední z takové trojice bakterií, které mohou vyvolat velice závažné onemocnění, které může skončit až úmrtím. Možná maminky vědí, že nebo viděli někdy ty případy, to onemocnění proběhne od nákazy velmi rychle a projevuje se někdy takovými červenými petechiemi na těle, kdy to už je příznak velice závažný, který právě končí obvykle i hospitalizací na jednotce intenzivní péče a velmi se jedná o vážné onemocnění. Já vás na chvilku přeruším, v každém případě očkovat. Proti meningitidě očkovat? Ještě krátce, jak už jsem říkala, tři nemoci. My proti jedné očkujeme povinně, to je hemofilová nákaza, i hemofilem typu B od roku 2001. Druhá nákaza, pneumokok, očkujeme nepovinně, ale je to hrazené očkování od roku 2010. U meningokoku očkování zatím není hrazeno. My tady máme ale vakcíny proti čtyřem typům, kde není ten typ B, a nově vakcínu proti typu B. Ta nákaza typem B je nejfrekventnější o úplně nejmenších dětí v prvním roce života, kde samozřejmě máme největší obavy, a pro všechny meningokoky platí další rizikové období, to je zhruba 13-15 let, preadolescentní věk, dřív než mládež absolvuje takové ty různé skupinové pobyty, internátní ubytování a tak dále. Nedávno bylo zhruba 8 případů na jedné prestižní americké univerzitě, kdy se následně proti Bčku očkoval celý kolektiv, dosáhli tam prakticky 90% proočkování, protože právě zasahuje ty mladé lidi v tom nejproduktivnějším období a tam rozhodně doporučujeme očkovat. Paní doktorko, já vám moc děkuji za návštěvu ve studiu a těším se, že se uvidíme příště a v tématu budeme pokračovat, protože investice do zdraví i do očkování se určitě vyplatí. Děkuji vám. Není záč, na shledanou.
Ráda bych vás teď pozvala, pokud tedy máte pocit, že s dětmi si neužíváte dost adrenalinu, ke sledování reportáže o dámském rugby. Můžete si ho dojít vyzkoušet a zjistit, že doma je to vlastně brnkačka. Kontaktními sporty se to v Praze jen hemží. Pokud si chcete nechat pořádně naložit a vybít se, můžete zkusit třeba roller derby, americký fotbal nebo rugby. Právě rugby je totiž synonymem pro kontakt, nebo abych byla přesná, pro pořádně tvrdý kontakt. Pro koho je rugby a kdo ho může začít hrát? Tak rugby samozřejmě pro veřejnost všeobecnou, jak mladý, tak starý, tlustý, velký, malý, hubený, pro všechny ženy, muže, děti. Od začínací po 4 od 5 let můžou tady přípravce fungovat, můžou tady být junioři, jsou to všechny kategorie vlastně obsažený. Jo. Takže když bych já si teďka řekla, chci začít z rugby, tak půjdu za nějakýma ženskýma, co k tomu potřebuju, nebo můžu přijít jenom tak? Určitě, samozřejmě nejde si zjistit, jestli na ten sport jako máte tam, protože asi z ulice sem těžko někdo přijde, lepší zjistit si, jak to funguje vůbec tady, jak je to náročný, podívat se i na internetové stránky, jak to funguje, co je to za sport, je to plně kontaktní sport, takže prostě člověk, který je jinýho vzrůstu, malý, úplný, prostě tak jsem taky můžu, ale trošku jako s nějakým respektem a opatrně. No. Co potřebuju a co mám čekat od tréninku? Tak, když přijdete v zimě období, to se trénuje v hale, na umělý trávě, takže to je úplně jiný vybavení, to je prostě kváta. Příprava na tu sezónu, ta nejtěžší, vlastně ta nejmí oblíbená. A v sezóně vlastně to už začíná teďko sezona, to jsme na hřišti a ty tréninky se odvíjí prostě tady. Jsou to herní tréninky, jsou to atletické tréninky, jsou to metodické tréninky, prostě fungujeme úplně obšírně. Co byste doporučil ženským, když sem chcou přijít a čekají první trénink? Na co byste je připravil, nebo co byste jim řekl, že je bude třeba bolet? No, na tom prvním tréninku nebude bolet nic. Možná hlava z toho, co jim tam řeknu všechno, že ta hlava si neutáhne, ale jako to asi všechno. Proběhneme se, ukážeme si, co jsou základní pohyby. Jo, tam je největší problém pro všechny, kdo přišli, prostě bylo to, že si běhá dobře, přidává si do zádu. To je absolutně realita ve světě, prostě jak by se přidává do zádu, běží dopředu. No, je to opravdu náročný sport. Takže ty tréninky se o to obíjejí, ale říkám, když přijete z ulice nebo po nějakém sportu, tak si vás zkontroluji, zjistíme si, že na to máte, dám vám nějaké individuální tréninky, nebo se dostanete tady k těm novým hráčkám, kterých tady je taky spousta, a připravím tréninky pro vás, pak si povedu svůj tým, začlením vás a prostě postupně. Jak se liší ženské rugby od mužského? Tam se vlastně neliší ničím, jo, tam akorát, že prostě ta mužský rugby je opravdu rychlý, a to ženský rugby je takový sice rytěrstvíka pomalý šolky, které mají rádi, ale je to trošku jiný, no, je to trošku přemýšlivý, jo, takový, je to pomalejší. Rizika, jaká jsou rizika? No, to je klasika, to nerad říkám taky do televize, to je to nejhorší, co může být, když máme opravdu hodně zraněný, my jsme to trošku jako nějak minulou sezonu přecházeli a tyko se nám tady to by zranili jako asi jedna, dvě, tři hráčky, to takový ty základní, co jsou chráněni a nejsou chrániče, který vás uchrání prostě před nějakým kontaktem, jo, že prostě takový protimodřívám třeba. A když to je opravdu nějaký velký kontakt, tak se prostě něco stane. A co jsem tady viděl nejhorší, prostě fazit v koleně takový. Komu byste rugby doporučil? Tak samozřejmě trénu ženy, tak všem ženám, kdo bude chtít přijat, přijde, popovídáme si o tom, vyzkoušíme to tady, to ideální, počasí výborný, ještě dlouho bude. Na rugby jsem se těšila. Nadšení z amerického fotbalu ještě nevyprchalo a tak jsem si naivně myslela, že rugby bude skoro stejné. Není. A můj mylný předpoklad mě dost bolel.
týdnu od 28. dubna do 4. května proběhne už 8. ročník Mezinárodního týdne opravdových plen. V rámci tohoto týdne se můžete dozvědět spoustu zajímavostí, zdravotních výhod látkových plen, proběhnou přednášky, modní přehlídky, můžete se na vlastní oči přesvědčit o tom, kolik papírových plen vaše dítě za dobu, kdy je přebalováno, spotřebuje. Zúčastnit se také můžete kurzu zdravého přebalování. Více najdete na www.týdenopravdovýchplen.cz. Já vám moc děkuju za čas, který jsme společně dnes strávili. V pondělí se na vás těší zase Hanka Kynichová. Povídat si bude s čerstvou maminkou a operní pěvkyní Pavlou Švestkovou. Bavit se bude i o tom, proč jsou výhodnější látkové pleny na rozdíl od těch papírových. Přijde ředitelka občanského sdružení Lata Markéta Ješková. Tak se těšte, užijte si víkend a naschledanou.